Společnost Handle Reality vám ve výhradním zastoupení majitele zprostředkuje prodej vinného sklepu s nadstavbou v obci Bavory. Vinný sklep o zastavěné ploše 34 metrů čtverečních k sobě váže i pozemek přinášející dalších 528 metrů plochy. Nemovitost s příjezdovou cestou nabízí hned dva vchody. Jeden přímo do lisovny a další boční skýtá přístup do společenské místnosti umístěné v nadstavbě. Nenáročný interiér doplněný dřevěným obložením se hodí jak pro milé posezení s přáteli, tak pro komerční využití, například zřízení vinotéky. Sklepní část se nám otevírá klasickou lisovnou s dostatkem prostoru i bonusem v podobě krbu pro vytápění tuhými palivy a pokračuje níže uloženou kvelbenou částí pro zrání a skladování vašich vín. Díky napojení k obecnímu vodovodu, kanalizaci i elektřině, tak sklep disponuje vším potřebným pro soukromé i případné komerční využití. Bavory jsou vinařská obec se 400 obyvatel, nacházející se v Břeclavském okrese na úpatí Pavlovských kopců. Díky umístění pod jihozápadním svahem Stolové hory se tak můžou těšit úrodné půdě i turistickému zájmu. Pro více informací či sjednání prohlídky neváhejte využít uvedený kontakt.